Ahoj, já jsem Tomasek Valla a vítám vás už u druhého videa ze hry Public Transport Simulator. No a to. A dneska se tedy projedeme, dáme podle toho, jak to bude vycházet, jo. Já bych dal třeba 10 minut můžem dát, jako, jo, tak 10 minut dáme, třeba nějak, jak to vyjde, no. Samozřejmě s prvním busem. Nijak jsem nepopojel v téhle hře doslova, ale ne. Zůstáváme tady to na tomhle busu s klasickým nastavením. Jinak, kdo neviděl první video, tak se určitě podívejte, protože, no, abyste měli ten začátek. Tak, hrajeme samozřejmě Public Transport Simulator. Je to video druhé, #2. To už jste si možná mohli všimnout z názvu. Na těch odběratelech se, no, možná, já nevím, točím to ve čtvrtek 6.5., takže nevím, kdy to vydám, ale to, takže teďka mám 10 odběratelů, takže se na tom nic nemění teďka. Tak jo, můžeme jít na to. Tak, level 4. Tak, nechám si tam to pršení, teda ten déšť. No, to je jedno. Každopádně můžeme. Máme tam pohled z kabiny. Tak. Ten je asi nejlepší, je to jako vidíte rychlost, prostě dobrý, no. Tak, už dojíždíme do zastávky, tak to zastavíme někde, no, to je akorát. Tak teďka ještě nemusíme, ale no, tak, no, teďka už můžeme zapnout blinker. Počkáme, než lidi nastoupí, skvěle. To je, sedneme, jo, teďka už je to dobrý. Jsem se snažil tento druhý video už natočit včera, ve středu večer, ale jak mi to nešlo. A pokračujeme, tak já jsem si zatím zapnul stěrače, protože se mi rozpršelo. Tak. Ježiš, to zase jeden víc než 50. Já někdy nějak nekontroluji. Tak snad to jedeme ještě, jak to projedeme na zelenou. No tyjo, dost těsný to bylo. Je. Zatlomíme do tam číhla, tak přidáme ještě. Hezky. Jdeme se otvarovat. Tyjo. Teď nám se nedělá nic se nestalo. Jo, kolik dobu ještě 40. Můžu ještě přidat. Tak, jinak, pokud jste neviděli to první video, už se určitě podívejte. Tak jako, tak vám můžu říct to, že teďka nevím. No, že, no, teď jsem to zapomněl, jo. Že jezdím podle předpisu, se snažím jezdit. Tak, jo, máme zelenou, už jsem to chtěl střihnout, ale jo. Dobrý, to mi nahrává, můžeme. Už jsem se bál, že se nějak, jo, to je dobrý. Stavíme, no, to možná trošku přejetka. Je, tři. O, dobrý, tak to se hodně. Blinker. Hodíme, zavřeme. Jedem. Zatočíme. No, pokračujeme, no. Tyjo. Já jsem měl blbě mačka brzdlavnu. Jo, jedem, dobrý. Kaptus mají vypadat zpět, ale sak. To se mi musí rozsvítit ta červená. Tak a jedem. Zapnu blinker. Tak. Asi zvládnem dva levely v tomhle videu. To asi nebude vadit, když bude mít třeba 11 minut. To nebo aspoň tak. No tak. 11, nevím, co se stalo, ale to je. Poslouchejte ten zvuk, když se snažíte přeřadit přidechlosti, jo? Když jedete dopředu víc než asi 5, tak. Tak. Zase můžeme nějak rozumně zastavit. Vím, že jsme to nepojeli. No, vidíte. Ale předtím se nám to teda bylo. Tak dáme blinker a dám. Střed cíl. A jsem nestihl trošku to zabočit. To jedno. Nahráváme. A jo. Hele, máme tu pásy. Reklamu. No, tak tohle je ta. No. Kolik nám zbývá tady? 119 a 30% půjčku máme. Aha, no, tak nahrávám. Ano, tak to je ještě na ten jeden levelík, pátý dáme, 5 zastávek, to už je tak akorát, no. Tím už budeme tak trochu končit, bych řekl. Jako teďka to, kolik jsme jeli. Doufám, že ne víc než půjde. To jsme přijeli. Ale asi ne o moc. Je, zase to moje krásný zaznamení, tyjo. Tak pís, tak zatroubíme a sakra. Dobrý. Červená. Já se stopnu. Tak jedem. Já teďka se to nějak seklu. A jo, no. Trošku se to seká, no nic, no. Už dojedem ten rozdělaný pátý level. To je jedno. Tak hezky. No, tohle není hezky, ale... No, ten blinker... Tohleto, no, taky se to povedlo. To zastavení, nenastavení. Tak, jedem. To je jedno, protože si myslím. Tak. Jdem, zapneme si stělače. Kolik má? 16? No, 8. Zase jsem zapnul. Ale tady to ví, že jedu. Tak na ten jsem to zatroubíme. Ahoj, Tom. Tak na tebe troubíme. Který je zastávka v prostřed přechodu. Minut, jo? No. Budeme se snažit to dojít nějakou, takže jako 11 minut, to je dost. Začínáme. Jo, dobrý, jeden. 12 minut to ještě třeba stihneme, protože YouTube nedovolí nahrávat videa delší než 15 minut. Že se snažím to mít nějak v klidu dlouhé. Jinak jako samozřejmě to pak můžu ještě rozdělit na 2 epizody. Tak zastavíme, otevřeme a rovnou můžeme. Tak, zatím se tím 15 minut 50 vteřin. A to snad nějak do těch 15 minut zvládne, no. A ten klíček na něj už podle mě asi nevyděláme v tomhle videu, ale jako příště třeba, jo. Zapískáme. No tak, když řekne zapískáme, tak to myslím jako zaproubíme. Ale konec, to je jako přízračně. A kolik nakonec budeme mít XPček? 70. Takže co? 70 XP. Úplně krásně. Klikáme a zatočíme. No. Tak. No, to dlouho točíme. No nic, máme 48%, třeba přidáme. Tak už máme tady 6. level. No, 14 minut. No takže já myslím, že to už bude z dnešního videa vše, protože už máme těch 14 minut nahrávání, což je dost. Takže já se na vás tady těším zase někdy příště u videa 3. z publiku. Takže ahoj a nezapomeňte se mrknout i na další videa ode mě. Takže počkáme, než projedou ti koulové, no a šuš, budeme moc skončit. Tak, hele. Tak a tím průjezdem tohoto policejního auta končí toto video. Takže ahoj! Ahoj, ahoj!